Takže ahoj lidi, tady Veny a vítám vás u dalšího videa. Moc se vám omlouvám, že Ask nevyšel v pátek, jelikož jsem nemocná, takže jsem na to neměla čas. A prostě musíte někdy taky počítat s tím, že prostě na to nebudu mít čas a to video nevyjde ten den, co to video má vyjít. Takže se vám za to moc omlouvám. Pokusila jsem se, aby to vyšlo v pátek, ale vyjde to dneska v úterý. Moc se vám za to omlouvám. Takže tak. A můžeme se vrhnout na vaše otázky z Asku. Takže první otázka. Máš Facebook? Ano, mám Facebook a hodím vám ho do popisku videa. Veny, mám otázku. Překvapivě. Kdyby si mohla mít jakýhokoliv youtubera za tátu, kdo by to byl? Těžká otázka. Mám takový pocit, že bych moc ráda byla, aby můj táta Jakoby byl Aty, takže tak. Ale i jakože Hogi, no. Mám ráda oba. Takže nevím, no. Takový, to je jedno. Byla jsi někdy na nějakém koncertě? Na koncertě jsem byla. Oh damn. Máš iPhona? Ne. Nemám iPhona. Bohužel. Každý nemusí mít iPhona. Kdyby si mohla obarvit hlavu a nosit ji příštích 5 let, jaká by to byla? Třeba blondýnka nebo blondka, to je jedno. Kde bydlíš? Byste chtěli vidět, co? Jediný, co vám můžu prozradit, tak bydlím v Berouně. To jediný vám můžu prozradit, takže tak. Veny, jak to, že jsi tak malá? Malá? Já a malá? Já a malá? Podívej se na to tričko, vole. Podívej se na to tričko. Takže nejsem malá. Nejsem malá, to jenom jakože tak vidíš. Takže tak. Takže z tohohle videa to bude všechno. Vím, že to bylo krátký, ale víc otázek tam nebylo, takže mi zkuste posílat jich víc otázek. Takže tak. A pokud se vám tohoto video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like. Dolů do komentářů vám dám odkaz na ten Facebook. Dolů do popisku teda. A dolů do komentářů vypište, jestli byste chtěli zase další díl Ask Veny. Z tohoto videa to bude všechno. Já se loučím, mějte se krásně a u dalšího videa se na vás opět budu těšit. Čus, kus.